Čau, já jsem Patra Kost a vítejte u mého nového videa z GameStory. Tentokrát se jedná o internetovou IO Games Vormax.io. Neužijte si ji a zatím čau. Vítám vás u mého nového videa. Tentokrát to bude video z GameStory a bude se jednat o internetovou hru IO Games Vormax. Zase nějaký kecací video, 3 informace na začátek. Teď si nevšimněte toho, že budu asi prohrávat, pak se do toho opřem. První věc je, že teda, jak jsem říkal už v minulém videíku, v tom aktualizovaném, v tom, co jsem zase nahrával také dneska, tak je GTAčko. Taky jsem v GTAčku říkal, že mám hodně času a proto dneska nahrávám i tohleto, protože toho času mám hodně, takže toho chci nahrát co nejvíc. Ale v tom videu, v tom GTAčku jsem říkal, že budu nahrávat pouze a jenom jaksi. No, jak bych to tak řekl. Prostě jenom GTAčko. Takže ano, Vormax to ruší, nebo je to jenom GTAčko, ale prostě to budou hry, které se naskytnou a nazdar. Další věcí, co ještě chci říct, původní teďkon hru z GTAčka jsem teda pojmenoval Gameplay ještě jako čtvrtý, to je už jsem hrál, že jo? Zastav se, co je? Co to bylo? No nevadí. Jsem pojmenoval gameplay 4, protože ještě nejedná se o žádný let's play, o žádný mody, ani o story mod, ani se nejedná o online, takže jsem to pojmenoval ještě gameplay 4, ale nesouvisí to už moc s tou skupinou předcházejících 3, kde se jedno špatný komp, GTA jela na špatné detaily a tady ty podobné věci. Souvisí to jako s tím, že to je furt ještě gameplay, že to je jenom ukázka z hry, plus nějaký kecací videjko, ale nesouvisí to už moc s tou, jaksi s tou dobou. Poslední informace, teďkon dovedám ještě spoustu videí. A ano, ty jsem nenatáčel teďkon, taky tak uvidíte tu kvalitu, že je horší. Jsou to totiž videa, která jsem nějakým způsobem renderoval a upravoval už třeba před půl rokem. Ale trošku se to seká, to vidím, že se to seká. Ale teda, nevím, čím to je. Ale internet mi běží na 2%. No, nevadí. Víte, já mám více obrazovek, asi každý má, jo, prostě, fuk. Takže tady ty videa, které už jsem třeba dělal před nějakou dobou a také jsou značně horší a také nebudou třeba herní, protože teď si je fakt jenom pořád hrát, tak tam vždycky podně do popisku videa napíšu, že to jsou stará videa ze staré doby. Prostě tam ještě vymyslím, že prostě na ty videa neberte, yes, že tam u těch videí neberte ještě ohled na to, jak jsou kvalitní nebo nejsou, protože to jsou prostě videa, kdy jsem ještě jaksi byl mladší, než jsem teď. Tak, takže a teďkon už se pustíme perfektně do hry. Doufám, že tam ještě bude zlobit ani žádný počítač, nic. Pustíme se do hry a budeme hrát. Konečně umřel. A trošku budeme prostě víc hrát. Umřel jsem ještě? Neumřel, OK. Mám 16, pokusíme se dostat. Yes, no vidíte. Pokusíme se dostat alespoň do příčky, do lídrů, nejlepší desítky. O, tady to zelený. Mám už popsat trošku tu hru. Dole máme vlastně uprostřed obrazovky dole Q, dvojité V a E a tím se spouští několik věcí. Q nebo taky na myši levým tlačítkem můžeme spustit toto. Uí. Ano, nějaký ty spítky. Dvojité V to udělá tohle. Můžete se zastavit a vybrat si na jakou půjdem směr, třeba půjdeme sam. Prostě kam zatočíme, na místě. A Ečko, to takhle úplně dělat nebudu, je, že když to dáte, tak jste neviditelní, můžete kýmkoliv projíždět a nenarazíte. Ovšem jenom na omezenou dobu. Ale tam máte vlastně v tom kolečku vidět, že ještě kousek. Ještě furt, už půl, tři čtvrtě a už to není, už to nemám. Jo, tam to vlastně vidíte, že přes to kolečko obíhá taková lajnička. Co si můžete teda vzít? Tady je to, co mám já. Takový to vlastně nahoře vlevo můžete vidět teď dva znaky. To nahoře radioaktivita, že kdy vás někdo sežere, tak mu z toho vlastně nic nezbyde, protože když jste radioaktivní, tak vám akorát vezme velikost, nikoliv přidá. A to, co mám teď, tak to je vlastně urychlovač, já tomu tak říkám, my jsme se shodli s kámošem, jak to bylo nějak urychlovač částic, nebo tak nějak, nějaký fyzikální či co. A to je, že i když jedete rychle, tak vám to neubírá hmotnost a vaši délku, což si myslím, že je docela dobrá věc. Dobrý. Takže to jenom tak ještě pro pořádek. Pak ještě jsou dvě věci, klasický magnet, že vedete, že neberete fakt jenom přes to jedete, teď se třeba vynechal nějaký ty tečky, puntíky, říkejte tomu jak chcete, já jedu víc doprostřed, urychlovat částic.
ale prostě berete daleko větší rozsah, daleko větší periferii, periferní vidění, daleko větší šířku. A další věc ještě, co taky je a není, tak je tady ještě poslední, a to je, musím vzpomenout, ta bombička, která vám přidá nějakých 300 skore. Takže já, jelikož můžu jezdit rychle, tak bych se docela hodně rychle přemístil do našeho středí. A někdo jel, ale nevím kam. O, tady je malinký, toho chci sejmout tady toho. Zkusíme to, zase takový skill nemám, aha, nebude zrychlovat, ale můžeme to aspoň se o to pokusit. Jo, kvalitní. Moje bombička není. Tak jo, no. A je toho týpek, tak nic, nevadí. Ten doprostřed jako ho obkružovat, protože s 2500 už to jde. Že dokud mám ještě zrychlování, prostě tu ten urychlovat částic, já se, jo, pardon, pátá věc jsou brýle, dalekohled tedy, který vám umožní vidět jednou tak širší záběr vidění, než vidíte doposud. Teď se znamená ještě jedné, jestli to vlastně násobí, už teda nemám zrychlení, ale já teda i tak zrychlím. A tady vidím na mapce, vlastně vpravo dole máme minimapku, která se vždy po nějaké době aktualizuje. A vlastně takový ty zelený tečky, že vypixelovaný, tak to vlastně je, hurá, tak to vlastně je, ne jako, prostě já bych to nazval jako počet nebo hmotnost hadů na určitou plochu. Uprostřed těch je nejvíc, na krajích potom buď žádný, nebo opravdu minimum. Tato hra je podle mě taková odpočinkovější, i když na nervy moc není, protože na nervy se docela jako něco jako Agar a podobně tady ty IO games docela jako naštvete, no. Okay. Takže to je docela jako takový těžký, nebo těžší na ty nervíky, ale dá se to, no. Ale doporučuji vám třeba hrát s kámošima, kdybyste třeba někdo chtěli, tak se dá kontaktovat mě, to víte jak, e-mail, Skype, etc. Třeba někdy dám i telefon číslo, které taky mám, ale nevím, jestli ho někdy dám, hurá, budu větší, hurá. Docela rostem rychle, 23. místo, i když tak rychle zase ne. A dá se mě kontaktovat, že byste si prostě zahráli spolu, to se vytvoří, že jeden server, než se registrujete, což já jsem. A dá se hrát na tom jednom serveru, kde potom může být několik lidí. Já jsem to třeba hrál i v 7 lidech. Ano, představte si to, hrál jsem 7 lidí a se 7 lidmi jsem to hrál. Řeknu vám, to už není sranda, to už je přímo, to už je virtuální realita. To už není možný tady tu hru prostě hrát normálně. Ale tak okej. Okay. Jakou výzbroj si vezmeme? Máme to jako 3 na jednou, to je docela hustý. A je toho bílýho vezmu, co mi docela zamlouvá. Vypadá tak sedimentně vypadá. Tak. Hele, modrej, mě asi chce dát, co? No jasně. Takže takhle no. A jinak to, co se ještě týče toho, tak vám doporučuju tu hru, je docela, zrychluje. Je docela stále na pohodku a budeme ji hrát taky častějc. Jak už jsem říkal, tak se jedná o hru, která se teda dá hrát i s více lidmíčkama. A je to docela srandovní. I když hlavně nervíky samozřejmě. A teďkon tady ten červený použil právě to Ečko. Tím pádem je neviditelný a mohl vlastně projet ve mně. Už ho nemá, takže pěkně mrtvej. No, tady vidím teďko někoho šilně dlouhýho před sebou. Takovou šňůrku. By tady už někdo se měla objevit na té minimapce. Aha, už jsem si ji všimnul. Takže, neumřel. Takže tady tu hru vám teda doporučuju. Umřel, já jsem si to myslel, že umřel. Tak se docela jako přijmenu. Dáme si Ečko, teď se fakt vyplatí to Ečko. Tak za stolik se nevyplatilo, ale nevadí. Mám ještě Ečko, mám. A tady to hrovnou obkroužíme. Tak jo, okay, kolik máme? 7000 a jsme pátý, škoda, že jsem třeba první. A je obkroužený týpek. Týpek nečekal, tady to, týpek jeden. A hezky, takhle, úplně zmenšíme radikálně kolečko. Ten už to nedá, dá. Okej. Okay. Dá to Ečko, to by mě fakt naštvalo. Paráda. Nedal ho, to tak chytrý nejsou, protože většinou ty věci nepoužívají, jo. Tady je ještě malý prcek a jsme 13. To se mi docela líbí. Jinak je to vrosty podle mě snažší než s Litter.io, i když Litter.io není optimalizovaný, tady ta hra je optimalizovaná, že i třeba týpkům s horším internetovým připojením funguje dobře. Poslední věc, co jsem chtěl říct, hlasujte tady na tu anketu, co se týče, kdo viděl GTA 5, na tu GTA 5 anketku,
co byste chtěli, abych hrál vlastně za mod a jako jestli study mod nebo online, to je to opravdu asi 50. 1000. A nebo to ne. Jo, já to stihnul. Tak to jsem nedal. Teda to jsem nečekal. Nedal. Takže to hlasujte a taky o to, jestli chcete první nebo třetí osobu. A já jdu fakt makat, protože teď to chci fakt úplně dát. Jinak určitě to podhodím nějakou hudbou, hlavně, že mi to nevezme autorský práva, ale jako jen tak tady mít jako nudně hru, to zase se mi přijde trapný jako. Ježiši, on si vzal radio. Ach jo. No nic, tam někoho najít. To je nějaký fialovej, on se mi docela líbí, ale podle mě bude zrychlovat. Kama O, nebude zrychlovat Kama O. Brýle, a je to Kama O. Jdem. O. Se ani neplatí brát tak velkýho. Ježíš, červený. Se mi fakt nelíbí. To je takový týpek, na mě až moc. O, tady ta číš teda vůbec žádný není. Já zkusím do toho červeného obkroužit, třeba se to povede. Takže jestli jo, tak bych byl totálně nejlepší. A psa. Pokud teda nebude chytrej a nedá náhodou Ečko, to jsou většinou točíš ty větší, točíš už to Ečko pak daj. To jsou jako, oh, ono nedal. V podstatě to už potom o tom obkružování tady ta hra, no. Jsme desátý, už jsme v příčce. Musíme tady toho bílého týpka taky obkružit. Tady ta hra je o obkružování. Vypadá to, že chce. A obkružíme všechny tři najednou. A je to tady. Máme všechny tři obkružený. Já doufám, že nikdo z nich nedá Ečko, protože to by mě fakt naštvalo. Umřel tady ten, perfektní. To se hodí, když umře další. Tady už se mi teda nelíbí, že tady těch hadů kolem je strašně moc. Tady jsem si ten jau a nechce by mě sejmul jakoby zvenku. Teď si teda žeru radioaktivitu, která se mě vylejtá zezadu, no. Ty vlá, to se drží týpek. Když ho tady přirazím a bude mrtvej. Jač umře, já už se chci najíst. Mám hlad, si pádek v rohlíku. Perfektní. Máme 10. místo a jsme velcí. Já bych to pro tento díl ukončil, protože to by jsme rostli pořád, ale pořád bychom zase umřeli, bychom zase rostli. Takže já tady hned teďkon s tím lety 2. Budeme mít 10. místo. Sedmý místo a 12 000, přes 12 000. Já bych to ukončil na 7. místu, 12 000, místě, pardon. A pro příště budeme mít fakt parádně rozdělenou hru. Víte, že mi to jde, že ten skill mám a proto už bych s váma chtěl hrát. A potom můžeme buď dělat kooperaci nebo teda klasicky proti, jako proti sobě. Takže tímto se s vámi loučím a zatím u dalšího videa. Ahoj!